naštěstí všechno dobře dopadlo, Julinka se uzdravila a my si můžeme říct pohádku. Co vy na to? Bude o dvou vílách. O růžové, to je ona, a o bílé. To bylo tak. V dávných dobách vládl na zemi král lesů, vod a luk. Jednoho dne svolal všechny skřídky a víly a každému dal nějaký úkol. Kdo bude mít na starosti lesní plody, kdo stromy a keře, kdo potůčky a studánky, kdo louky a pole. Král podělil všechny až na růžovou a bílou vílu. Co s vámi, milé víly? Přemýšlel král. Růžová víla povídá, já bych chtěla nosit lidem zdraví. Chtěla bych, aby mě vítali ve svých domovech, abych byla pro ně štěstím. A bílá víla povídá, to je i moje přání, já chci být tím nejcennějším, co lidé mohou mít. Budu tak vzácná, že za mne lidé zaplatí i posledním haléřem. Pak budu mít hodně peněz. Lesnímu králi se odpověď bílé víly nelíbila. Tvá odpověď je plná pýchy. To růžová víla se bude starat lidem o zdraví, protože je má ráda. Bílá víla se urazila, povídá, vyhrála si, ale ať, já to tak nenechám. Když nemohu přinášet lidem zdraví, budu nosit nemoci. A stejně mi dají, co budu chtít, jen abych z jejich domu odešla. Růžová víla byla z toho smutná. Ubližovat lidem nebudeš, já tě nenechám, budu jim přinášet klidný spánek, posílat sluneční paprsky do jejich domovů a také déšť na jejich záhony, stromy a keře, aby byly plné ovoce a zeleniny. Zasmála se bílá víla a já jim našeptám, aby dělali všechno naopak. Žádné mytí, pozdě chodit spát, jablko, kde pak, jenom lízátko, jenom to, co není zdravé a uvidíme, kdo vyhraje. Od té doby opravdu obě víly mezi sebou bojují a tak jsou lidé zdraví a nemocní a záleží také na nás, jaké víle budeme pomáhat. Tak co myslíte, děti? Která to bude? Růžové? Ano. No fajn. Růžová, to je ta, co nosí zdraví. Samozřejmě. A tak až se vám nebude chtít třeba mít si ruce nebo jít ven, vzpomeňte si, že vám to našeptává tahle ta zlá bílá víla, co nosí nemoci. A my teď růžové víle pomůžeme třeba tím, že si zacvičíme. Co vy na to? Já.